Jako každý rok i letos uspořádal Dům dětí a mládeže Klatovy akci s názvem Klatovský volňásek. Představili se na ní organizace pracující s volným časem dětí a mládeže. Jmenovitě jsou to Dům dětí a mládeže Klatovy, tělovýchovná jednota Sokol Klatovy, pionýrská skupina Tuláci, skauti ze střediska Královák, městské kulturní středisko Klatovy, Boule 09, Petank klub Klatovy, Český červený kříž a klub Pathfinder. Pro návštěvníky jsme připravili 12 stanovišť s nejrůznějšími volnočasovými aktivitami a vedle toho také probíhá dopolední a odpolední vystoupení tanečníků a hudebníků. Celou akci jsme původně plánovali do parku u vodojemu, ale vzhledem k nepříznivému počasí jsme ji přesunuli do městského kulturního střediska. Zde na pódiu se prezentovalo několik místních dětských souborů. Z domu dětí vystupují děti z hudebního souboru Marmeláda a děti z kroužku aerobiku. A vedle toho dál vystupuje taneční skupina Krok, taneční skupina Mini Dolls, taneční skupina D-Stars, taneční skupina Destiny a mažoretky z městského kulturního střediska Klatovy. Klatovským volňáskem navazujeme na dřívější akce s názvem Bambriáda, které byly celorepublikového charakteru, ale postupem času jsme se osamostatnili a převzali jsme tu myšlenku festival volného času a přiblížili jsme si blíž Klatovům a nazvali Klatovským volňáskem.